Jak jsem vám včera říkal o tom, že mám totálně rozbitý prkínko na záchodě. Tak tak je to ještě horší, než to bylo. Tak jsem šel. podíčka, takhle jo, kráčím si na záchod. Sednu na záchod. To prkínko ujelo třeba tak 20 cm dozadu. A jsem málem celou svou tělesnou váhu spadl do toho záchodu a říkám: OK, dobrý, je možná na čase s tím něco udělat. Takže koukal jsem na to zítra, jsem, že nevím, jak to opravit. Takže. Um, zítra. Zítra přijede máma, která se na to podívá. Ale ona mi. Já jsem, já jsem mi říkal. Já jsem se na to koukal a tam prostě něco chybí. Tam chybí nějaký dílek, tam něco zmizelo. Ona mi to nevěřila. Takže tečka, i budu moc prokázat, že jí jsem nelhal.